Nic se nestalo. To pravda. Pojď, pojď. Utíkal nebo tak, ale to tu. No právě. No to se zbytečně vykartuješ někdy, ale. Kartička ku kartičce a najednou je zlé. A využiju. Splíš to dneska? Už je tam! Nemůže, v 57. minutě se stav utkání mění, a to v neprospěch domácích. Na věci čaj, já to zrovna. Jimmy, kop! On je cesta do prýše. Mezi domácím týmem KBU Mark Vlacovice.